budu postřelit Dřibalkovi. Hej, Dřibalko, vole, zase. Hej. Nemám první. Jo, počkej, ráno, možná budou, nebo v noci. Hej, kdybys řekl dřív a přišel tady, tak to byl obrovský, protože se s tou mohl zrovna posrat, ty. Mě to ale roztrhlo prdel. Počkej si. Říkám, to je ta pomazánka ryby, když jsem dělal 7 rohlíků, ty haží. Hej, vole. Chtěl jsem 10, to by bylo ještě větší grády. Roztrhlo Ticho. to. Hej, vole, víš, co se stalo? Hej, to nebylo pusu, ty debile, to bylo prostě normálně takové... To bylo taková čebakta, vole.